trošku? Máme hrát něco? Předposlední koncert letošního mámení, poslední tady na náměstí, tečkou bude Oldřich Janota v Labirintu. Rokoví rošťáci z Broumova, mega výživný valeriánský kapky k užití vnitřnímu i vnějšímu. Kurva dránáce, krapránáce, konec řečí, jdeme na ně. Dámy a pánové, Imodium! Vítězové
jenom málo by se žil, nebou uprostřed jiných sem, když tancuju jen já s tebou. Chceš mi zničit, je to zadostálo. Daleko nad vesmírem, celý je tvoje.